I like this. Hurry. Whee! Musí to dát brzdit? Ne, nedá. A tady to je teda můj osel, jo. By to bylo jasný. Točím si osla. Ty vole, pojď se. Takže tady máme, prosím, chrám napravo. Jo, on pak strašně utíká, no. Usměv, Blážo. Kdo je tady se mnou? Vedle mě, za mnou. Janičko takovým jemným ženským krokem. Já se tam nevytočím. Ano, moje Lamborghini. Tady. Ty vole, to můžu začít bez. Pozor. Teď zase bude asi nějaký cval pořádný. Já budu zase křičet jak... Viktorka usplahu! Já se vždycky bojím, že on mě to... No, rovně jasně. Než bych o tom rozhodoval. To teda nerozhoduješ. Ážil. Jalla. Jo, vyfotili je natočím. No, už je konec. Jaký to bylo, Pájo? Jaký to bylo, Pájo? Jo, super. Tak, máme unikátní záběr výhledu při výstupu na Áronovu horu. Expedice se účastní Jajánek, Ajoj. Tereska, Ahoj, mami. A Šídlo. A nyní televize Šídlo zdokumentuje první pocity turistů. Dobrý den, Jajánku, jak se vám šlape? Dobrý den, děkuji za otázku. Terén je mírně příkrý, trochu vysušený, ale šlape si výborně. Jak zvládáte množství prachu v ovzduší, Teresko? Ahoj, mami! No, špatně se mi dýchá. Na kolik minut vidíte ještě výstup do tohoto krpálu? 38. Uzavřeme spolu sázku, kolik sázíte dinárů? Já to dám za 20 a vsázím na to všechny své zbylé dináry. Pro televizi Šídlo, velké Šídlo. Tak tady jsme v takovém mezipatře směrem na Áronovu horu. Tady jsme vylezli ten ukrutný skalní útes. A holky, které jsou úplně zmožený, Terka má sedřený ruce, nohy, museli jsme to ošetřovat septonexem. Tak teď kráčíme po takový kamenitý planině, až tadyhle na tuhletu horu a to je ona, to je hora Áron. Janku, poreferuj nám o
o nesmírně náročné situaci při výlezu skalního útesu na náhorní kamenitou plošinu pod Áronem. Vážená paní redaktorko, bylo to šíleně náročné. Takhle se mi klepou ruce, nohy, zadek. Pro televizi šídlo, velké šídlo. Co? Smrdí, jo. Zítra bude taky piknik v přírodě. Akorát tam nebude stromy, bude tam jenom písek. Kde si na to nakoupíme v zasechu? No, jasně. Ještě tady, jo? No. Ještě tady si taky nakoupíme, abychom měli na zítra.